Věnujeme se ale i dalším tématům. Začíná prázdninová kampaň Pro čtené léto. Nabízí tipy na zajímavé dětské knihy pro různé úrovně čtenářů. Autoři projektu srovnávají čtení třeba se zmrzlinou. Každému totiž může chutnat jiná příchuť. A více už řekne Marie Podvolová právě za projekt Mravenčí chůva, který kampaň organizuje. Vítejte, dobré ráno. Dobré ráno, díky za pozvání. Tak když se někdo zapojí do té vaší kampaně, co ho čeká? Co dostane? Čeká ho letos takováhle krásná žlutá brožura, která je právě spojená se zmrzlinou. Čekají ho knižní tipy, které najdou lidé právě uvnitř té brožury nebo v aplikaci, která je k tomu připojená, aby si knížky mohli prohlédnout. A jinak je ta brožura určená právě menším dětem, aby si v ní mohli také vyhledávat a mohli si v ní třeba plnit nějaké zábavné úkoly. To znamená, ta brožura neobsahuje jenom právě vybrané tipy, knižní tipy na léto pro děti, ale třeba i jak se zabavit u čtení nebo jak se k čtení vůbec dostat, aby nás bavilo. Přesně tak. Vlastně ta paralera, která je tady se zmrzlinou, je tu proto, že každému, jak už jste říkal, může chutnat něco jiného, jiná zmrzlina a stejně tak je to i se čtením, kde vlastně je potřeba někdy ochutnávat, zkoušet, abychom mohli najít tu naší oblíbenou příchuť. Tak jestli to chápu dobře, vy jste udělali za nás takovou tu práci, kterou vlastně třeba lidé nemají rádi, zúžit ten výběr, obrovský výběr dětských knih na to, co opravdu stojí za to, co třeba je něčím zajímavé, co by mohlo děti zaujmout. Ano, přesně tak. To je naše práce, tomu se věnujeme v rámci Mravenčí chůvy, našem projektu. A vy jste některé ty knihy sem přinesla do studia, tak pojďme si je představit, které to jsou a proč zrovna ty, které jste k nám přinesla, jsou ty, které si zaslouží naši pozornost. Mm-hmm. My jsme se snažili pro čtené léto vybrat vlastně nejrůznější knihy, takže tady můžeme vidět takový zábavný komiks Velký zlý lišák například, nebo úplně skvělou obrázkovou knížku Nemačkej to tlačítko. Nebo naopak tady pak můžeme mít knížku z nakladatelství Kér, Majky a totemy, která je vlastně zase pro starší. A my vlastně v rámci toho našeho výběru ukazujeme, že můžeme zkusit jak zábavnou knihu, tak knihu, která je třeba například tady o vývoji života na Zemi a vlastně tímhle způsobem dětem ukazovat, že jsou nejrůznější knihy a děti mezi tím mohou najít ty příchutě, které jim právě vyhovují. Vy na těch vašich stránkách v tom katalogu online nabízíte vlastně filtr toho, co hledám. Pro jak staré dítě, jaká kniha by to měla být tematicky a vlastně z nějakého velkého množství ještě nám to udělá vlastně ten výběr toho, co by nás mohlo zajímat. Ano, přesně tak. My jsme vlastně vytvořili takové, říkáme tomu mraveniště knih, ve kterém nabízíme teď výběr více než 17 titulů, které vlastně jsou námi vybrané, námi přečtené knihy, takže víme, že jsou kvalitní. A my se vždycky snažíme vybírat kvalitní knihu a zároveň knihu, která děti baví. A vlastně ten katalog propojuje toto, že vy můžete podle těch filtrů nebo podle zadaného dotazu. Teď tady, vidíme zrovna filtr ochutnávač, prohlížeč, debitant, pokrokář, suverén, expert. To je tedy úroveň čtenářství, že zkrátka jestli někdo čte jednu knihu za rok, anebo jestli jich přelouská několik za měsíc. Ano, přesně tak, protože když máme dítě, kterému je například 9 let, tak ale může ta jeho čtenářská úroveň být právě pořád na úrovni debitanta nebo na úrovni toho pokrokáře a my vlastně musíme si vždycky uvědomit, kde to dítě v tu chvíli je. A ten výběr je vlastně velmi podrobný, nebo ty kritéria, vy tady třeba nabízíte i možnost, jestli ta kniha má pevnou vazbu, jestli je tam hodně obrázků, jestli je kreativní, jestli má i psací písmo, jaký druh písma nebo jak moc je ilustrovaná. Tohle všechno třeba i rozhoduje o tom, jestli si knihu dítě vybere nebo ne. My vlastně víme, že to dítě potřebuje, aby ta kniha co nejvíc sedla tomu, co ono zrovna v této chvíli třeba preferuje. Takže pokud třeba dítě čte tiskacími písmeny, tak si tady zrovna můžeme vybrat knihu, která je na nějaké téma, ale má právě tiskací písmena. Obecně, jak to vypadá s dětskými knihami? Je ten výběr asi nepřeberný, ale jak se v tom zorientovat, jak vybrat správnou knihu, když dítě přijde do knihkupectví nebo když ho tam zavedeme, tak jakým způsobem tam s ním pracovat? My víme, že když děti si vyberou, tak čtou a je úžasné, že vlastně ten výběr je opravdu velikánský v dnešní době, takže my vlastně, když tomu dítěti takzvaně jako nasvítíme nebo ukážeme knihy, které mohou být dobré, tak to dítě už není tolik ztracené, ale chápeme, že někteří dospělí jsou také ztracení a proto se právě snažíme
snažíme přibližovat ten výběr tou naší prací. A opravdu platí to, že jste všechny knihy přečetli, nebo to necháváte číst třeba děti a pak vlastně si od nich ptáte na hodnocení? Jo, my vlastně všechny knížky jsme četli my, ale některé nebo velkou část jsme četli s dětmi, ale vždycky vlastně je tam i ten náš názor nebo to naše posouzení. Ten katalog funguje už několik let, to znamená neustále se zvětšuje, nebo ho probíráte a necháváte tam jenom spíš ty aktuální novinky? Vlastně, no, to je dobrá otázka. Myslím si, že zatím jsme jich tolik nevyřadili, protože vlastně tu práci děláme 6 let a spíš navyšujeme a doplňujeme i ty starší tituly, které jsou oblíbené a které vyšly dřív. A najdou tam zájemci i klasiku, třeba Babičku od Boženy Němcové, nebo z nějakou literaturu, kterou jsme povinně třeba četli my jako děti? Nebo je to opravdu jenom o těch novinkách z posledních let? Babičku tam nenajdou, ale najdou tam knížky, které třeba vyšly třeba před 15 lety, ne před těmi 6, kdy začal náš projekt, ale vlastně snažíme se spíš teď nasvěcovat ty nové knihy nebo knihy, které jsou dětí oblíbené, protože my víme, že když děti si vybírají třeba podle obálky, tak je častěji zaujmou novější knihy, které jsou nějak vizuálně třeba zajímavější, protože odpovídají tomu, co v dnešní době se kolem nich nachází. Ta kampaň se jmenuje Pročtené léto. Je léto opravdu tím nejlepším časem pro to začít číst nebo vzít do ruky knihu? My si myslíme, že v průběhu léta máme my dospělí třeba často čas být s dětmi a to je ten důvod, proč tato kampaň probíhá v průběhu léta. Má inspirovat dospělé, aby vlastně dětem nabídli, co číst a aby třeba společně také v průběhu léta četli. Zapojili se do toho třeba i knihovny, o prázdninách asi ne úplně školy, ale knihovny by mohly, nebo ještě nějaké další instituce? Ano, určitě ano. Tyto brožurky letos vlastně míří na takzvaná pročtená místa, jak jim říkáme, což jsou knihovny, třeba v Městské knihovně v Praze. Můžete si vyzvednout brožurku a na našich stránkách je možné si na mapce podívat, kde na jiných místech, ale dokonce některé školy objednaly brožurky jako dárek pro děti na prázdniny, takže tímto způsobem letí do světa. Pokud se dívali diváci včera, tak si možná nabídou dojem, že nás platí nějaký knihovny, protože my jsme včera měli kampaň Čti za nároďák, kde jsme třeba prezentovali myšlenku, že stačí 1 stránka denně, abychom si vytvořili návyk, abychom prostě se naučili číst pravidelně. Souhlasíte s tímhle, že i taková 1 stránka denně může přivést potom někoho k většímu čtení? Myslím si, že 1 stránka denně je začátek a to je přesně směr, kterým tato kampaň Čti za nároďák míří. Myslím si, že ale je potřeba děti podporovat dlouhodobě a že to někdy není jednoduchá cesta a že je potřeba právě vytrvat a proto my se snažíme vlastně dospělé podpořit, aby vytrvali, protože se může stát, že pořídíme 1 knížku a ta nebude fungovat u dětí a my si třeba řekneme, aha, takže dítě nečte, ale to není pravda často, ale musíme hledat dál a vybírat další tituly, další třeba téma a podobně. A právě s tím výběrem pomáhá kampaně Pročtené léto. Teď jsme o ní mluvili s Marí Podvolovou z projektu Mravenčí chůva. Díky moc, že jste dorazila, ať se daří, hezký den, nashledanou. Děkujeme moc.